se chujvila Islandu za prdel, vole. Kejsi mě nestačí jeden pes, vole. Já proti tebe musí pošmat celou smečku, vole. Lindo, a jinak dobrý, že jo? Linda je ukřesaná, vole. To už poslali holky, že jo? Nesta, pojď sem, pojď. Myslím, že mi... Ale když si ho neházej po náš šišky, ty vole. Házala. No jasně, jak dostává, jak letěla šiška, ty vole.